Ahoj, já vás vítám u mého nového vlogu, je dopoledne, venku to vypadá, že už je tam skoro tma úplně, je tam strašná zima, my jsme dneska se Zarinkou doma a teďka jsem se rozhodla, že budu pít vánoční cukroví a jako první budu pít slínecky, tak vám ukážu asi postup, respektive ono se jenom smíchá všechno dohromady, jenom se to musí odvážit. Tak tady mám cukr moučka, pak tady mám špaldovou mouku, máslo, 2 vajíčka, vanilkový cukr a pak to chci trošku ozvláštnit a půlku toho těsta udělám s barvivem. Chtěla bych udělat jako růžový, tak uvidíme, jestli to vyjde. A jdu vám to teda natočit. Můžete mi napsat do komentářů, jestli už taky pečete cukroví a jaký druhy. Já se asi nechám inspirovat, protože já budu pít slínecky, asi perničky, možná nějaký kulíčky, uvidím. Ale pokud mi něco napíšete do komentáře, tak budu ráda, protože tady ten vlog vyjde asi příští týden, to bude asi týden do Vánoc, takže ještě stihnu napít. Já už mám těsto hotový, tam je Zarinka, chtěla být se mnou, ty se tak díváš na mámu. Tak mám už teda těsto hotový, jedno jsem udělala takhle světle růžový a druhý klasický. Dělala jsem to z menší dávky, protože my toho cukroví stejně moc nepojíme s Čejkem a po Vánocích stejně jedeme pryč na necelý týden, takže z tohohle důvodu. Ale jsem ráda, že už to mám za sebou. Tak já vám přeju krásnou druhou adventní neděli a jdem si zapálit svíčku. A ještě tady. Hotovo. Dobré ráno, já vás vítám u dalšího dne. My teďka se Zarinkou jdeme do Lidlu, protože potřebuju koupit kojeneckou vodu. Už nám došla, tak abych je mohla udělat pak papání další. Tak já už jdu z Lidlu, koupila jsem tu kojeneckou vodu. Musím říct, že v Lidlu bylo strašně moc lidí, ale byli tak hodní, že mě pustili před sebe jako u pokladny, protože tam byla jenom jedna volná pokladna. No a koupila jsem ještě tortellini plněný špenátem a sýrem a kuřecí maso. A udělám si to vlastně společně, udělám k tomu nějakou krémovou omáčku. To vám pak ukážu. A jinak za 2 dny se mi vrací Jake konečně, takže mám strašnou radost. Už aby to bylo, jako co si budem, 14 dní je dlouhá doba. A už je nám jako celkem smutno a Zarinka potřebuje tátu. Takže se těšíme a už nemůžu dospat prostě. Tak já bych vám mohla ukázat ten nákup.
Koupila jsem nějakou tu kojeneckou vodu, tady jsou ty tortellíny s rikotou a špenátem, pak jsem vzala nějaký sýr, kuřecí maso, 2 celozrnné croissány a 2 nějaké celozrnné rohlíky. Tak hotovo a posypala jsem to ještě petrželkou. Dobré ráno, dneska je 9.12. 9 je tady a jdem si zase otevřít okýnko v kalendáři. Jejda. A tam je bonbon z bílé čokolády. Ten teda ráda nemám, ale má ho rád Jake, takže mu ho nechám. Tak a máme tady i Zarinky kalendář 9. takový malý okýnko. Tak to jsem zvědavá. Jinak natáčím to na Zarinčiné podložce. Ať je trošku změna. A tam je zrovna holčička, co asi rozbaluje vánoční dárek. Tak to je taky moc hezký. Já vás zdravím dneska i osobně. Jinak mám novinku. A to, že dneska ráno přijel Jake domů. Tak já už jsem to dneska rozbalila takhle bez vás. Dneska je 10.12. Byla tam taková obří krabička a v ní vánoční stromeček i s dárkama. Takže to je super, to jsme tam ještě neměli. Tak to dám mezi ty ostatní a budeme vlastně takhle stavět příběh. A v mém kalendáři jsem měla takovou malinkou kuličku, byla to vlastně tady ta 10. Takový menší hol věcí, co jsme za poslední dobu koupili, tak objednala jsem si takový krásný, trošku oversize světlo-růžový svetr. Je strašně pohodlný, objednávala jsem ho ve velikosti S, protože menší neměli. Je takový větší, ale je krásný. Za Rince jsem koupila takovou čepičku s bambulkama. Já nevím, jestli ta barva úplně jako vynikne, ale možná tady. Je to taková světle růžová a jsou k tomu i botičky. Pak jsem si objednala ponožky. Ty jsem objednávala z Trendyolu, jsou tady červený, bílý, béžový, hnědý a opět bílý. Jsou skvělý, já mám takový typy ponožek strašně ráda. Pak jsme koupili tiskátko na nohy. Za Rince totiž píšu knížku a je tam otisk nožiček. Tak to uděláme, otiskneme tam i ručičky. Pak jsme koupili novou flašku. Kupujeme flašky od Philips. Tentokrát jsme koupili takovou růžovou. A k tomu jsme koupili i tady ty násady od 3 měsíců. Takže je musím rozdělat, vyvařit a začneme je používat. A ještě vám možná rozbalím tady tu flašku, abyste viděli, jak vypadá. Je taková světlonce růžová a ty flašky jsou fakt skvělý. Ještě máme jednu a na té jsou žirafky, tady 2. Takže to je celý náš takový haul. Tak máme tady snídaní, udělala jsem si klasicky míchaný vajíčka na másle s pažitkou a s celozrnnou baketkou. Dobré ráno, dneska je 12.12. Já jsem v kalendáři měla tady ten bonbon. Je oříškový, má úplně krásný obal, ještě jsem takový neměla a 2 takové kuličky, to jsou klasicky mléčný. A ještě vám ukážu, co měla Zarinka v kalendáři. Tak Zarinka tam měla tady toho jelena. A asi víte, že tohle teda bude moje nejoblíbenější figurka z celého adventního kalendáře a doufám, že i její. A je teda 12.12. no. Dneska tady tentokrát tu krabičku nemám, už jsem ji vyhodila.
a jdu asi pít cukroví. Můžete mi napsat do komentářů, jaké adventní kalendáře máte vy. Strašně mě to zajímá. Chtěla bych vidět, jestli máte se sladkostma nebo s nějakou kosmetikou a tak podobně. Ahoj, já vás vítám u dnešního dne. Dneska máme čtvrtek. Mám úplně krásnou novinku a to, že se mi Jake konečně po 14 dnech vrátil z Malorky. Takže máme se Zarinkou strašnou radost. Dovezl nám dárečky, mi dovezl takovej krásný náramek z mušliček, protože se mě ptala, co bych chtěla dovízt a já jsem řekla nějakou maličkost, prostě co mu cvrnkne do nosu, tak ať mi to doveze. A Zarin si koupil úplně nádherné botičky, takže ty vám teďka ukážu. Jinak já už jsem po snídaní, měla jsem vajíčka a přemýšlím, že dneska budu pít. Já už jsem upekla linecky, ale potřebuji je slepit dneska a chci ještě dneska upít perníčky a takový kakaový hnízda plněný nutellou, tak uvidím, jestli to dneska stihnu. Jinak nevšimejte si televizi, já jsem mu teďka musela stopnout, abych vám mohla něco natočit. A mám na sobě ten nový svetr a je úplně dokonalej. Tak já vám ukážu ty botičky. Jsou takový bílí, od Nike samozřejmě, protože oba dva Nike milujeme. A jsou fakt úplně prťavý. No prostě jsou strašně krásný a těším se, až je Zarinka bude nosit. Bude je mít na příští rok. Řekla bych, že už tak jako v březnu určitě je může nosit. A jsou prostě krásný, no. A jsou v takové pěti krabičce. Tak je to úplně dokonalý. A tohle je teda ten náramek. Už ho normálně nosím na ruce. Tak jdeme si rozbalovat adventní kalendář, tentokrát 13.12. Je tam nějaký červený bonbon. A to je Kresta, tak to vůbec nevím, jaký je. Ale ještě vám ukážu jeden bonbon, který mám v druhém adventním kalendáři, taky od Lindu. A tam jsem měla tady takového krásného medvídka. Tak máme tady i Zarinky kalendář, bereme si 13. Je fakt strašně hezký, jak je to zabalený. A už se budeme blížit ke konci. A tam máme, jak v pozadí slyšíte Zarinku, ona si tady tak povídá a teďka si pčíkla. A máme tady obchod s hračkama. Tak to je taky moc hezký. Zarinko, ty si tak povídáš? Ty běž ukecaná holka. Takový krásný outfit máme. Budeš kopat? Budeš kopat? Ahoj, já vás vítám u dnešního dne. My teďka jedeme za dědou, za Zarinčiným pradědou. Koupili jsme mu chlebičky a jdeme mu ukázat Zarinku konečně. Takže jsem zvědavá, co na něj řekne. Jinak mám na sobě ten nový svetr, ten růžový. Je úplně mega pohodlný a vypadá strašně krásně. Jinak dneska budeme s Jakem pít perníčky. A vlastně jsem vám ani neříkala, že už je doma. Že už se vrátil z té Malorky. Takže máme strašnou radost se Zarinkou. Máme ho tady. Zdar. Tak jdem za dědou. Dobré ráno, já už jsem po snídaní a jdu si rozbalit zase okýnko v adventním kalendáři, tentokrát 16. A máme tam tady ten oříškový, ten už tam jednou byl.
Ten už tam jednou byl a je mega dobrý. A má prostě takový krásný vánoční obal. A teďka si jdeme rozbalit zarinčin. Tak už tady máme ten zarinčin. Dneska je tam taková malá krabička, prostě malé okýnko. Tak jsem zvědavá, co tam bude. Ježiši. Tak je tam pejsek, který má v puse ponožku. Tak to je krásný. Jinak už jsme skoro na konci, tady když vezmu tu 19, tak tam už jenom krabice. Což znamená, že už nám zbývá jenom pár dní do Vánoc. Vlastně 8. Uběhlo to úplně neskutečně.